Hiya, Barbie. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic. It's fantastic. You can brush my hair. Joshua, be Pravelli. Yes, Navi. According to me. Me, according to me. What, man? Zbrňa připravený! Ako nikdy! Zima je připravený! Ako nikdy! Ideme si volit! No pojď, brat! Dobre, šéfe. Lu, ideš. Hala, šéfe. Vyhrali jsme. A ideš, šéfe. Co, ideš? Ano, šéfe. Bravo! Co jsi? Do ideš! Ale šéfe! Jdeme na druhé kolo. Tak pojďme. I připravená? 3, 2, 1.